Kámo se natáčí strašně divně, čum. Hej, kámo. Počkej. Čekáme na první gol. Je. Čum, čum. Čum, kámo. Vidíš, to je toto? To nejde prostě. Dobře, Matej. Kámo, čum, vidíš? On by se tady nikdy měl dát povolit, vole. Nebo to budu otačit takhle. To je lepší možná. No to je prostě stěžka. To bylo na to, že to. A nahoru to budu muset dávat takhle a dolů takhle. Půjde se se mnou půlku, co? Pak hraš. Půjde skokánek, bo. Že má ne? Co se děje Brazilku, tohle. Čili když to otáčím, tak ono se toto... Čili já to budu zase takhle, to bude lepší. Hráčí to? Jo, na to nahrávání. Nahrávání, ty zvukle. Vole, to je strašně divně, vole. Jdeme na piču. Já se pak zeptám o půl, jak, čím se to, aby se to víc povolilo, o tom mám Ivana. A prostě ono se to fakt divně otáčí, že? Co je jeho hraťák, že? Jdeš točit. To skočí. Jo. Tyhle, to se strašně divně otáčí. Nejde to nějak povolit, nevíš? To se to strašně divně otáčí. No právě, to jsme taky zkoušeli, že jo. Myslím, že to tak hejbe úplně. A nejde to moc jako to, jako tady tím to jde hejbat, jako se, ale je to strašně těžké do strany. No a pak, že jo. Já to nevidím. Dobře. Se pak zeptám Ivana, nebo prostě takhle, že zajímá, jak se to jako otáčí. Jako, či, nebo povoluje trošku, on se to dá strašně těžké. No, já jsem to zkoušel nějak, ale nějak nešlo. Větry buldozer. No, ta kamera je na křivo, že vám se to nějak... To... Já, děkuji.
Dobře, ty se to narovnal, kámo, nice. To může takhle, ale nemůže takhle hrát, kámo. To ty díky zahrál ten gol, man. Pěkně, pojď Maty. Proč, to bylo zbytečné. A nevadí. To musím takhle dát dolů, kámo. Dobře. Bolí koleno. Tohle budu dělat ještě druhou půlku, ty vole. Furt, sám. Si, dobře. Ono se to, že ho hýbe takhle, i takhle, a pak, že ho se to nakloní, že jo. To nevadí, vole. Já zkusím. Ztratí, když to natáčí. Husy, to sám. Ty ve větry. A druhou. Penal to. Penalta? Penaltu. Pohodě promění. A pojďte. Šimo, pojď, Šimo. Čekaj, jsem taková. Podej jí. Ty vole. Tak to je Magor, ten golman. Ale ten golman je zase nejlepší dostat. To ještě v břevno. Já jako sním. Kam jdeš? Za něj, Adri. Bude hlavou golmanové. Ty vole. Ne, mě se pak špatně ta roha. Tam byly kolena, ale jsem byl rychle. Ty vole, skoky. Dobrý. Myslím, že Diego dáš tím vlastně. Dobře. Dobře, Matý. Sedíme noha. Taková škoda, ty vole. On se to odrazí a břevno. Chtěl jsem to zapomenout. Škoda, ale zbytečný. Tady kopna.
Tak tohle to. Já nevěděl, aby tam... Dobře, dobře. Nice. Pojď. Bum. Ty jo. Že? Škoda, ty hrám dobře, hrám dobře. Ano. A bude šárka. Co? Já mám pomoc. Jenom, že ono se to, že to jde jako tvrdší, jako že to jde... Já ti říkám, vole, povolíš to tímhle? To nevím. Koukej, vidíš, já ti to říkám, vole. Fakt? No jasně. Jsou přítechný. A tak už máš volnější, jo? Jo, děkuju. Jo. No, já jsem nevěděl. No, technici dva. Dobrý, dík. To já jsem zase tak jsem to tady, že já mu kupám. To je dobrý teďka. Já jsem si tam myslel, že to tím bude, ale to bylo, že neskoušel. Tak to bude lehčí, no ty vole. A koleno mě úplně nevrát zatlačí, jak stojím. Tak jsem tam dojdeš novou vás, ty vole, dobře. Ale novou vás, kámo. To bylo strašné. Neřeknu nikdo. Neřeknu. Dobře. Ne, dobré. Dobře, no vás. Já to budu posouvit tady tím, to se... My hrajeme takhle to, jo. Nehrajeme pressing teďka. My nehrajeme pressing. To už si hraje dobře. Jakože ne, ale... Je to dobře, je to zatím na... Na druhá. Ten stoper. Já si jim sklíkám. Na gomu nic se mi zaříká. Já jsem neměl hlavu. Já jsem neměl hlavu? Neměl, neměl. Můžeš to tady teďka, tady takhle. Musím to plně přetočit. Dobře. Že to byl můj komentář. Ty vole. Ty tam je sám. Dobrý. V tom videu to vypadá, bo ty kameru to vypadá, že jsem byl u toho balonu. Ten stůl je strašně divný, úplně tlačí. Dobře, ještě vydal. Myslím, že jsou větší, oni jsou tak velký. Ako? Tak mají taky dvě půlky. Dobré. By to měli vytáhnout aspoň trošku, aby... Jo, jsou zátky. No jsou vytáhnout. Probě. Dobře. Ty vole, a tak... Jak dlouho bude, myslíš, to tak přestávka? Do sud minut? To ne, asi. To mám být na třetí deset, nevím, ne? 3x30. Jo. Fakt? Hm? Já myslím, že hraje ty normálně dva, co? Mám to natočený, no z rohu. Já jsem center, no. Kurde, ty jsi měli dvě, na tři velký šance. To penalta, ty. No, tak jsme měli trochu smůlu, no. To by radil, pojďte, tempo! Ty vole, hničkej, tempo.
Ten pil, vole, musím za... To fajn? Na oba, to bylo. Petry! Pojď, Petry. Ty vole! Messi! Mám dobře vybojovaný. Pálený balón. A neměl bys jít s ním, máš? Ne, asi na co. Já půjdu pak, že minimálně bude přestávka ještě jedna. A pak už půjdu. Mám vypnout asi co? Mám vypnout? Chceš jít malý přestávce, jak bude? Nebo? No, bude. Bude 30. Jdi tam, pojď. Taky. Škoda. Rinja! Jo. Běž asi, ukvůra se doplňuji. Tak běž. Right.
Get down!